Já totiž vlastně ti mi to trošku připomnělo můj příběh, protože já jsem jako děcko ležel v knihách a knihy mě vlastně jako změnily svět a je to můj jako primární učitel. A pak, když jsme se dostali do bodu, když jsme přišli se svobodou v práci, tak vlastně knihy byly to, čím já jsem přinesl spoustu příběhů těch firm, kde se ty věci dějou. A vlastně mě nadchlo, že ty taky jsi vzala knížku, přeložila si a najednou je tady prostě skvělá kniha. A mně přijde důležitý skvělým knihám prostě pomoc k lidem, protože těch knih je dneska tři prdky. Já tím, kolik let už děláme nakladatelství, tak vím, jak funguje knižní biznis, že to je prostě uděláš knihu, přeškrtneš scénu hnedka sleva a pak máš prostě pár let na to, abys to vybouchala, když to nevyboucháš, tak tě přinutěj to natlačit do levných knih a jede se zas dál. A pak je prostě pár vzácných knih, který si myslím, že by jsme se nějak měli pokusit je dostat mimo tenhle ten jako kolotoč těch peněz a toho zisku a těch prostě práv. A přijde mi, že tohle je prostě jedna z nich, takže pojďme prostě si říct možná, proč tě ta knížka tak uchvátila, proč ti přijde důležitá, kdo je ten Charles, jak ses k tomu dostala, cokoliv. No. To pojď nějak rozpovídat. Tak já začnu asi tím, jak jsem se k tomu dostala. Jo. Já jsem před 4-5 lety studovala na Schumacher College v Anglii, takový asi roční program ekonomie pro přechod. A tam jsem se s Charlesem potkala poprvé. On tam měl nějakou přednášku. Osobně. On přijel osobně, on tam občas učil, nebo občas tam ještě učí, takže tam jsem měla možnost ho zažít a velmi mě oslovil, nebo hodně jsem rezonovala s tím, jakým způsobem vykládal věci, to, co se vlastně dnes děje. A asi hlavně má tam nějaká velká rezonance. Já si myslím, že on má velký dar ty věci dávat do slov. To je takový jeden z jeho darů, takže on hodně řeční. Říká se něm, že je řečník, takže třeba jezdí po světě a dělá přednášky. A to je jeden z jeho darů a to jsem tam prostě nějakým způsobem chytla. Vlastně. A pak jsem měla možnost ho ještě o rok později potkat vlastně díl ve Findhornu, v skotské komunitě jo. Na severu Skotska, jo. Která už funguje asi 50 let. A tam se na konci roku... Myslím, že 2013 nebo 14, myslím, že 14, teď už přece jenom je to trošku dál, konal New Story Summit a tam byl Charles přítomen, já jsem tam byla taky, to byla týdenní. New Story Summit, to znamená summit pěkně. Nového příběhu. Mm-hmm. A ten summit vlastně, to bylo setkání všech možných lidí z celého světa, kteří se nějakým způsobem zabývají novým příběhem, tvoří nový příběh, tím, co dělají, tak přispívají k novému příběhu. Něčemu jinému, než to, co je tady dnes. Dávalo by smysl krátce říct, co je to nový příběh? Protože, jak jsem ti říkal, jsem se díval na tyho dvě videa dneska. A. Mimochodem, mi tam dvakrát vyhrkly slzy u toho jak to prostě vysvětloval. Že si myslím, že ten dar má fakt jako dobrý. Co je to nový příběh? Nový příběh? No, já bych řekla, že to je v podstatě ten krásnější svět. Tak jak je ta kniha nazvaná Krásnější svět je možný, tak nový příběh je krásnější svět, po kterém naše srdce touží. O kterém víme, že je možný někde v našem srdci a je to svět, který funguje na jiných principech. A tom budu mluvit ještě trošičku víc přímo v souvislosti s tou knihou. No nicméně tady během tohoto summitu se vlastně sešlo asi 350 lidí z celého světa a asi týden spolu takovýmhle způsobem pobývali, tvořili, sdělovali se zkušenosti, propojovali se a byl tam mimo jiné i Charles a já jsem měla to štěstí, jsem tam byla, asi taky jako jediná z České republiky tuším. A byla jsem tam na jednom jeho workshopu, který se týkal, možná nebudu zacházet do detailů, ale bylo to něco o tom, že jsme měli možnost si zažít. Přenesli jsme se v meditaci do té jedné z možností toho krásnějšího světa. Mě se to tenkrát nesmírně dotklo i v mém srdci, taky prostě mě to dojmulo, když to tak řeknu, protože to, co vycházelo, ty odpovědi, které vycházely, tak určitě nebyly z mé mysli. To vím, že jsem se sama divila, kde se beru. Takže dvakrát jsem ho měla možnost poznat a věděla jsem, že to je prostě člověk, se kterým nesmírně rezonuju, že mluví o věcech, které já někde cítím a on je dokáže velmi dobře pojmenovat. No a už v té době, když jsem studovala tom Schumacheru, tak jsme se samozřejmě zabývali různou literaturou, která podporovala to studium, tak jeho asi nejznámější kniha Sacred Economics, posvátná ekonomika, tak ta byla prostě v knihovně, že jo. No a
Mně se už v té, zhruba v té samé době ve mně zrodil takový sen, který vůbec nevím, odkud přišel. Ten sen byl, že bych si někdy chtěla přeložit nějakou knihu z angličtiny. A pořád jsem ještě nevěděla, jaká kniha to bude, ale bylo to takhle nějak ve mně zase to. No a když jsem se pak setkala s tou posvátnou ekonomikou od Charlesa, tak jsem říkala, že by to byla ona, možná jo, ale přece jenom to byla taková jako ještě větší bychle. A dost specializovaná, zřejmě pořád už to bylo víc na, prostě na ekonomii jako takovou ekonomiku. No, ale ve chvíli, kdy jsem pak zjistila, že Charles napsal ještě další knihu, vlastně myslím, že v tuhle chvíli svoji nejnovější, nevím o tom, že by vydal od té doby nějakou další, tak a viděla jsem knihu Krásnější svět je možný, tak v podstatě ve chvíli, kdy jsem ji uviděla jenom už jako obálku, tak mě napadlo, že to bude ta kniha. Jasný. Takže jsem vlastně měla tu myšlenku ještě předtím, než jsem ji přečetla a o dva roky později se mi opravdu podařilo přečíst. A jenom se mi potvrdilo, že tohle je ta kniha, kterou chci přeložit a pak už následovaly takové ty logické kroky jako nalezení nakladatele a přeložení knihy. Jedna z věcí, která mě úplně nejvíc fascinuje poslední dobou, tak jak jsme se bavili, co jsme zažili od toho ledna, tak začátkem května já jsem byl v Bratislavě na konferenci o Zero Waste, že bezodpadovost se dostává na Slovensku. A stojíš v hale, kde 500 lidí do lampy, kterou vlastně jako zjistíš, že zorganizovala holka, která, dalo by se říct holka dívka prostě, která nikdy nic takového neorganizovala. Stejně tak ty si tady vlastně, která si nikdy knihu nevydala, nepřeložila, tak si vlastně jako tady najdeš knihu, zjistíš si práva, najdeš nakladatele a vlastně se postaráš o to, aby my jsme tady tu knihu vlastně mohli držet a ta kniha nám mohla měnit život. A mně ti to přijde jako jedna z obrovských nadějí pro ten dnešní svět, že vlastně ať Hanka, Tomáš, Pepa, Jarda, kdokoliv z nás vlastně může zjistit ten svůj dar, zjistit, co ho volá a vlastně zkusit něco udělat. Hmm. Jako něco udělat. Něco jiného, než jít do nákupáku si něco koupit. A to je prostě, jako mě málo co tak dojímá, jako to, že žijeme v téhle době, kde to vede, kde je to tak snadný. A ty seš toho jako ten další důkaz. Super. Můžu ještě k tomu příběhu? Určitě. Já jsem u Yuvala Harariho, takový ten izraelský antropolog, Sapiens byla jeho taková historie našeho druhu, takový jako jeho bestseller, pak napsal Homo Deus ještě. Tak ten právě se zabývá tím, čím to, že takový bezvýznamný druh z prostředka potravinové pyramidy jako Homo sapiens, čím to, že se vyhoupl úplně nahoru. A jeden z jeho závěrů je právě to, že my máme schopnost věřit mýtům, vytvořit si vlastně příběh a uvěřit tomu a vlastně ho považovat za skutečnost. To prostě tak je. A mně přijde, jak jsem dneska si pustil ty dvě videa, že ten Charles to taky hezky pojmenovává, že je tady nějaký příběh, který stojí právě, jak říká, separate selves, tady jeden oddělený od druhého, vzájemně si konkurujeme, jdeme si po krku, prostě je potřeba kontrolovat jeden druhýho, kdo bude mít víc, ten bude víc, takže tenhle příběh se už prostě přežil, je prostě pase, neprospívá nám, prospívá možná 1% lidí, a Bůh ví, jestli ještě vůbec, a že je potřeba vymyslet nový příběh. A otázka teda je ten příběh tady, je ta knížka o tom. Sacred Economics asi, tam je ten ekonomický základ, hospodářský. Určitě. A co je teda tady v téhle knize? Tady určitě ten nový příběh je naznačen. Zajímavá věc je to, že on se teprve tvoří. Jeho náznaky už tu samozřejmě můžeme někde kolem sebe vidět. Jo. A zároveň on vzniká. Ta cesta k němu je neprošlapaná, protože je nový, takže my nevíme, jak se k němu přesně jde. A opravdu jde o to dobře naslouchat a dostávat se i do prostoru, který je inspirativní, prostě do prostoru inspirace, odkud můžou přicházet takovéhle vhledy k tomu, jak jít dál, jaké jsou další kroky k vytvoření nového příběhu, vytvoření jiného světa, ve kterém opravdu toužíme žít. No jasný. A ještě bych k tomu možná řekla, že když jsi mluvil o příběhu, to je, řekla, že to je v podstatě klíčové slovo této knihy. Příběh jakožto způsob našeho nazírání na svět, způsob toho, jak chápeme vesmír, jak chápeme naše místo ve vesmíru. A právě
toto naše nazírání pak ten svět zase spolu vytváří. Takže to, co dnes vidíme převážně kolem sebe, to je vlastně výsledek toho, jak chápeme svět. Jasně. Toho našeho příběhu, který Charles nazývá příběh oddělenosti. Mm-hmm. Je to příběh toho, kde chápeme sami sebe jako nějaké oddělené jednotky, které se nacházejí ve vesmíru, který je nepřátelský, kde jsou omezené zdroje, kde musíme mezi sebou bojovat. Mm-hmm. A tady je možná ještě hodně zajímavá paralela, protože všechno to, co jsem teď řekla, tak možná to mnohým lidem může připomenout, minimálně mě to připomíná Darwinovu teorii o výběru druhů, které spolu vlastně silnější vyhrává, dá se říct, oni spolu vlastně bojují. A to je základ našeho příběhu. A tam je hodně důležité si uvědomit, že právě věda ten náš příběh hodně formuje. Mm-hmm. Ale na druhou stranu, dneska už se vyvíjí další věda, nebo nejenom dnes, už nějaký čas se tady vyvíjí kvantová fyzika, kvantová věda. A ta už naopak potvrzuje, nebo dokazuje, že tady tento starý příběh vlastně není platný, protože dokládá nebo dokazuje naši vzájemnou propojenost úplně se vším, mezi všemi a se vším, což je přesný opak té oddělenosti. A to je vlastně zase ten nový příběh, který se ale odráží i v té vědě, která dneska vzniká, která se objevuje. Rozumím. Vybavíš si nějaký silný myšlenky, nějaký, když si to poprvé četla, jakože aha, něco, co bys chtěla vypíchnout? Mně přijde moc vtipný, že říkáš poprvé četla, protože si uvědomuji, že jsem tu knihu přečetla dohromady tak třeba 10krát, než jsem ji přeložila. A už právě, že málo kdo ji bude mít takhle kdy přečtenou, že jo, jako ty. Takže určitě jo. Těch myšlenek je tam celá řada, to je velice myšlenkově bohatá kniha. A někdo, myslím, říkal, že jedna čtenářka prohlásila, že ji doporučuje číst po dávkách, vlastně si to zažívat. Nicméně, když teďka mi tu otázku kladeš, tak najdu aspoň tři takové věci, které tam pro mě nějak vystupují z toho všeho. Jedna z nich je, že i ty úplně nejmenší činy lidskosti, laskavosti, štědrosti, odvahy jsou důležité. Jo. A že mění svět, což znamená, že každý z nás může měnit svět a každý z nás může k tomu krásnějšímu světu přispívat. Mm-hmm. Tím, co dělá každý den v každodenním životě, i tím nejmenším, protože já jsem aspoň nabyla dojmu a sama určitě jsem toho příkladem, že ta dnešní společnost začala některé věci jako úplně považovat za bezvýznamný a že vlastně jenom velké věci jsou ty důležité. Jako třeba natočit film, napsat knihu, někde udělat přednášku pro 1000 lidí. Ale ve skutečnosti i ty činy, malinkatý činy, které ani nejsou třeba vidět, nikdo o nich vůbec nemusí vidět, pořád v tom celkovém poli té naší propojenosti mají svoji roli a jsou důležitý, nejsou vůbec bezvýznamné. Tak to bych řekla, že bylo jedno z nejsilnějších poselství, které mi teďka vyvstává. A je to určitě i taková ta protilátka na určitou bezmoc, beznaděj, cynismus, marnost toho, že jako nic nemá smysl, co tady já jako jednotlivec můžu zmoct. Pošli to dál, takový ten hollywoodský film, vzpomínáš? Ne. Tam byl... I když vlastně ano, někdo o něm mluvil, já jsem ho neviděla, někdo o něm mluvil. Vlastně bych řekl, že mluvíš o stejný principu, že vem si, jak ti je, když si s někým, někdo ti poděkuje, otevře dveře, pustí tě, versus když tě někdo seřve, nebo když jsi součástí nějakého konfliktu, tak to prostě cítíš, je ti blbě, anebo naopak ti je dobře. A to může udělat každý a dělá to každý. On tam přímo uvádí jeden příklad nějakého hodně známého aktivisty, který se jmenuje Kalle Larsen. To byl zároveň snad editor nějakého významného časopisu, jehož jméno si teď nepamatuju. A v jednu chvíli mu onemocnila nějaká třeba 90letá tchýně a on prostě zanechal úplně veškerý svý tady ty v podstatě celosvětově působící aktivistické činnosti a staral se o ní možná několik měsíců, nevím jak dlouho, protože to považoval v tu chvíli za důležitější než tady to všechno. Prostě ta lidskost toho, a ačkoliv to třeba nikdo nemusel vůbec vědět, že on se stará o nějakou tchýni, tak přesto to byl ten čin lidskosti, že její odchod z tohohle světa byl prostě příjemnější a měla tam někoho vedle sebe, než odešla. A říkala, že tohle je prostě důležitější než veškeré ty další věci. A super. Jo, a to je třeba si prostě uvědomit asi. No. Mě natklo jezdit autobusem v Japonsku, anebo
jednou jsem japonský styl zažil i tady na lince 139, která jde do Komořán. V Japonsku, když lezeš do autobusu, tak je to, jako kdybys lezla k někomu do auta. Ten řidič chápe, že vlastně jsi u něho a hlásí ostatním, že jsi nastoupila a hlásí, jaký to bude teďka, že zatáčka, držte se a vypadá to, že budou vystupovat ty jako další pasažéři. A vlastně jednou jsem zažil, že já jsem zvyklý spíš na takový to, někdo dobíhá, ten řidič vlastně odjede, je to takový jako krutý, často pozoruju, když jedu tramvají, tak vlastně řidiči na jedné stanici tady v Braníku se řidiči jako vyměňují a vlastně ty to ani nevíš, ty vlastně vůbec nevíš, kdo tě veze. Úplně, jak mluvíme o té oddělenosti, on je oddělený tou přepážkou a je to úplně jako cizí. A teď jednou ta 139, tak taky ten člověk tam házel fóry, vždycky prostě nechal otevřeno, prostě úplně jako nádherný. A na tom já to vidím, jak ty malinký věci, které vůbec nic nestojí tě, tak že prostě můžem každý udělat a že to opravdu mění ten svět. Že to pak jako v tom filmu pošli to dál, že se to jako šíří, jak chřipka. Úsměv, pozdrav. Předbějte se taky jako malý kraviny, no. No a potom tam je taková další, nebo co mě hodně zaujala, taková další skoro poselství nebo zpráva. Ta se týká toho nastavení té dnešní doby, která je hodně uspěchaná. Mě řekla, že se to čím dál tím, mám aspoň osobně pocit, že ten tlak, čas, takový časový pres se skoro jako neustále zhoršuje ještě víc. Že to, ať už má člověk pocit, že už to víc nejde, tak ještě víc je tady takový pocit nějaké naléhavosti, tlaku, stresu. A často lidi říkají, nemám čas, nebo mají potřebu něco stihnout a tak. A paradoxně Charles té knize ukazuje a říká, že v tomto rozpoložení, když děláme věci z tohohle rozpoložení, tak budeme jenom vlastně znova vytvářet to samé. A už podobně jako říká Einstein, že problém se nedá vyřešit ze stejné úrovně vědomí, kde vznikl. Tak on v podstatě říká, potřebujeme se zastavit. A i v té chvíli té naléhavosti a toho presu časového, vlastně dovolit si zastavit se, dovolit si pobít v takovém prostoru, svým způsobem prostoru prázdna, to je to, čemu on říká prostor mezi příběhy, mezi tím starým a novým příběhem. Aha. To je prostor prázdna. A teprve tam, odtamtuť, může přijít ta inspirace, tam může přijít inspirace pro další kroky, co je teď ten čin, který bude mít smysl. Takže opravdu je to výzva k tomu zastavit, i když mám pocit, že prostě měla bych okamžitě něco dělat, protože svět hoří. Jo, je tady spousta krizí, planeta prostě umírá, vyčerpáváme ekosystémy, krize toho, společenská, ekonomická a tak dál. A v tomto si dovolit zastavit se, sklidnit se a počkat na ten pravý impuls, který vyjde odinut z jiného prostoru, tak to mně přijde úplně zásadní. Super. Teďka Péťa někde mi včera říkala, někde na ní vyskočilo, když už nemůžeš, přidej. To je takový jako motor dneška, bych řekl. A já teda od doby, co jsme se poznali v lednu, tak já používám nádech, výdech. Furt teda jsem v nádechu, ale blížím se, minimálně o tom začínám mluvit. A pak tě mi taky dochází, nemám čas, tak podstata tohohle toho je v tom, jeden z úhlů, myslím, jako, který mi přijde velmi, jako že může otevřít oči, je to, že hlavní způsob, jak my pracujeme, je to, že se necháme zaměstnat. Na zaměstnání je způsob, kdy někdo veme práci, utvoří z toho pozici, která do velké míry nemá vztah k tomu, kdo seš ty, a ty tu pozici vykonáváš bez toho vztahu výměnou za něco. A ty vlastně jako prodáváš svůj čas, svůj život, dalo by si říct. A logicky pak ten čas nemáš, že si ho prodala, že? Když děláš od nevidím do nevidím. A ještě něco, co tě vyčerpává, ještě to jako víc odčerpává tu sílu. Tak to by jaký přišlo jako důležitý o tom nemluvit. A pak já mám tu oblíbenou slovní hříčku, že aby nám něco došlo, musíme zastavit, protože když ono to jde, tak my, když budeme běhat, ono nás to prostě jako nedojde. A krásně pak, jak říkala, že potřebujeme inspiraci a naslouchat, tak když se nezastavíš, nejsi schopná naslouchat. V tempu nic neslyšíš. To jako takhle fouká kolem těch uší a tam není nic slyšet. To je pěkný, no. Tyjo, to já si raduju. A pak je tam možná ještě taková jedna hodně důležitá věc, je jich tam víc, ale tu, kterou bych teď asi chtěla zmínit. To je o tom, a souvisí to právě s tím novým příběhem té propojenosti, toho uvědomění si toho, že jsme všichni propojeni se vším.
všechno je propojeno. Tak je to taková výzva k tomu, abychom se čím dál tím víc propojovali navzájem, protože ten nový příběh lze vytvořit už jenom tím společným spolutvořením. Tohle už není cesta nějakých osamělých jednotlivců, hrdinů, ale je to cesta, opravdu je to kolektivní činnost, kolektivní, nechci říkat úsilí, ale kolektivní spolutvoření, které může vést k tomu novému příběhu. A často je to důležité i proto, a protože ten starý příběh tady stále je, že on nás teď obklopuje. A on je velmi silný, on má svoje vzorce, programy, setrvačnost a my jsme v něm všichni do nějaké míry ponoření. Tady nikdo, kdo by teď právě žil jenom v novém příběhu. Takže ty dva příběhy se tam míchají a to, abychom mohli vlastně změnit něco a začít žít jiným způsobem, tak vlastně potřebujeme se držet navzájem v tom novém, protože jinak nás to se stáhne zpátky. Jo. Takže i tady toto, ta důležitost toho propojování se navzájem, osobního setkávání. A ono nebude zacházet prostě do vibrací, energie, ale opravdu je to o tom, že společně se držíme v tom novém. No. A pojmenováváš témata, který má já jako v obrovský žiju na ten půl rok. Třeba mě to propojování přijde jako to nejpodstatnější, co musíme udělat. Jak pozoruju ten opačný trend, to rozdělování společnosti, jak visíme na těch sociálních sítích a teď tam máme ty iluze těch vztahů, že já si jako kliknu na nějaké tvoje fotky a vlastně mám už jako pocit, že jako ten vztah už jako dostal, co potřebuje a kliknu si na další a pak vlastně nemám ani potřebu někde jako lítat, mě stačí ty a tohle mi přijde tak nebezpečný. A pak i vidím jako lidi, kteří se vydali na nějakou, jako se snaží budovat nějaký svět na těchto těch principech, tak taky mám pocit, že to stojí strašně furt ještě na egu a že spíš než bychom se spojovali, tak hledáme takový to, hele, jestli si vzpomenu teďka nějaký příklad, ale jo, teď jsme se bavili v oblasti odpadů, jo, tak máš x organizací, které se tady snaží o to, aby jsme prostě nebyli zabalený plastem a skládky a smrad a vyvážení odpadů do Číny. No ale jedny chtějí spalovny a druhý nechtějí spalovny, no prostě protože oni nechtějí, my se s těma spojovat nebudeme. Přitom ten smysl je stejný, školství taky. Tyhle ty prostě chtějí domácí, tyhle ty chtějí jako takovouhle míru povinnosti, tyhle ty chtějí onakou a proto prostě oni to mají jinak a my to máme takhle. Tak tohle nějak si myslím, jestli něco musíme překonat, tak je to tohle, ne? Jakože, jestli nám zase tady tohle může v tom pomoct, tak díky Bohu. My jsme slušná firma, teď jsme tam udělali takovou jako sekci, jmenuje se to Spřízněné duše a snažíme se tam dávat všechny možný tyhle ty jako lidi a organizace, který cítíme, že jsou na nějaký cestě k tomu novému příběhu, když použiju ten termín téhle knihy. A pak tam budeme taky kalendář, aby jsme prostě řekli, že to hlavní, co potřebuje, je prostě fakt někde se sejít a dát hlavy dohromady a propojit se. No. Hezký, děkuju. Mohli bychom ještě něco maličku o tom Charlesovi? Já jsem tam někde zahlíd, jak to mám fakt jako letem světem, že se proslavil nějakýma filmama. Krátký filmy. To je asi to, na co se teď díval. On jak řeční, tak myslím, že ho docela často prostě nahrajou a pak to prostě někde visí na YouTube nebo někde po internetu. No? A to je ono. To jsou spíš tak jako třeba, jak bývají ty TEDx talky, tak třeba nějaký 20-minutový a kratší a další, nebo s ním dělají rozhovory, ale prostě to asi všechno dává na web a je to volně přístupný, takže to je to, že se to prostě šíří i tímhle s tím způsobem. Ne, že by měl nějaký svůj film, ale je to spíš tak jako rozhovor s ním třeba nebo nějaká jeho... A překládal jsi něco titulkovaného? Překládal jsem vlastně dvě tady, jo. Tyhle z těch videí, jedno bylo kratší, jedno bylo asi 20-minutové a dělali jsme k tomu české titulky. A je to někde na YouTube? Někde to visí. A jestli je, mohla bys mi to poslat a já bych to pak dal k té knížce k nám na web? Určitě, že dvě jsou přeložený do češtiny, to bylo ještě třeba rok předtím, než jsem se vůbec pustila do knihy, tak to byla taková už předzvěst. Paráda. No. Protože já zjišťuju, když sdílím videa v angličtině, že to, ten ohlas je malinký, že přeci jenom hodně lidí tyhle ty složitý věci, že by to chtělo dostat do toho našeho jazyka. No a k Charlesovi, možná bych řekla úplně tak lidsky, že to je otec 4 dětí. A že je někde v Pensylvánii, nicméně cestuje dnes po celém světě, kde udělá nějaký workshopy nebo právě takhle mluví. A možná, jo, co bych o něm chtěla říct je to, co já teda mě se líbí nebo obdivuju, je, že nejenom o těch věcech píše, třeba o té nové ekonomii daru a tak dál,
ale žije je ve svém vlastním životě. A právě se to týká té ekonomii daru. On vlastně všechno, co dělá, veškerou svoji činnost, tak má založenou na ekonomii daru. To znamená, nemá třeba nějaké sazby za svoje workshopy, přednášky a tak dál, ale vždycky to nechává na daru a možnostech té druhé strany a je schopen takhle nějak fungovat. Takže a v tomhle duchu jsou například všechny jeho knihy, zatímco vím, tak jsou 4, tak jsou dostupné online na jeho stránkách. Celá kniha si člověk může přečíst. A samozřejmě, když cítí, že ho chce podpořit, tak je možné mu poslat prostě nějaký dar, anebo ne, ale vlastně šíří to volně dostupně. Nemá to žádný patenty, je to prostě v rámci těch kreativních commons. Super. Tak nemá to prostě nějaký práva, že nikdo to nesmí šířit, takže to opravdu takhle šíří a to mně přijde skvělý, že to nejenom říká, ale že sám jde nějakým příkladem v tom svém životě. Pro mě tohle taky jako víc a víc důležitý, že ten člověk to žije, že to není jako, že kdyby, představ si, že jsou takový příklady, že píšou tyhle ty věci vyprávě o nich a pak jsou někdy zaměstnaný v bance třeba, tak já tomu pak moc jako nevěřím. No. Příklad člověka, který tohle to dělá u nás, si povídali Honza Bím, ten to taky umí vlastně, ten business model má postavený na tom, že zaplať kolik můžeš, nebo zaplať, jak on provádí ty lidi do lesa, tak mu zaplatí tolik, kolik s ním stráví času v jeho mzdě, plus pak mu můžou přidat něco, pokud uznají za vhodné, že je hezký a taky se s tím krásně užijí už jako leta. Takže každý takový příklad se počítá. No. Mě zaujalo, jak jsem ho viděl na tom videu nebo na té fotce, že mě, já bych ho tipnul tak jako na pozdní 30 a ty jsi řekla, že mají 50. To je ještě jako další zajímavost. Taky mě by překvapil. Paráda, tak hlavně děkuju, že jsi to teda udělala a pojďme té knížce nějak pomoc mezi lidi, ať nám pomůže. Rádo se stalo a taky věřím, že to někomu přinese do života něco nového a obohacení. Super, děkuji. Děkuji za rozhovor.